Je, po roce zase, po roce. Já si na vás pamatuju. Úsměv takový, oči. Paní pořád stejně mladá, to já pozornám. Tady máte cukrovíčko. Je, nic nám nedávejte. Je. Já jenom všímám dary. Ne, ne, nechte si to libečko. Děkujeme, děkujeme mu. Já všímám dary, ono by bylo 90 nedávno. Nedávno, to je hezký. Já mám naštěstí hodný vnuč. To je úžasné. Na Opatově a ona se mě každý týden. Tak to je kousek od nás. No, paní je modletická. A vy jste taky na Opatově. Kde vy jste? Pod tím obchodním centrem Opatov. Jo. Jakoby Kateřinky, no, jakoby. Já vám za všechno moc děkuju, jste hodný. Mějte taky, se krásně. Děkujeme. Taky. Děkuju. Paní, těšlo mě moc. Děkuji za všechno. Tohle to bych vám dal, ale to jsem dostal. To je dárek, vám nemůžu dát. To si také sobecky vezmu pro sebe a nedám vám. To nevadí vám to? Dobře. Já beru celý prosinec dárky, takže jsem z toho pomoci. Jo, já chci taky dáreček. Děkuji, paní, já se na vůbec moc, ale příště se zmi nějaký pro vás. Roztomilá paní, já vzpomínám si na ní, ta byla miloučka už minulý rok a mi pálí to, myslela. Spoustu věcí řekla krásných a nás to zahřálo srdíčka. To koukáte, my taky koukáme. Dobře, že jste byla doma. Ale vás jsem tady zastihla. Vy jste si přála ponožky a kávu. Pak tam budou určitě, pak tam budou i ponožky i káva. Odečty. To je náhoda, je to šrumec. To je skvělý. Perničky. Dobrý den, paní. A domácí cukroví. No a domácí? Domácí. Ano, abyste byl hubený, víte? Hlavně všechno sníst a pak to nějak přijde možná. To se uvidí. Přejeme hodně zdraví do novýho roku. To cukroví má takové své kouzlo. Chutná. My jako český národ máme rádi mrsání a tady se to potvrzuje. Hezký den. No, pochty mají tady, takže možná budu dva. Dokonce nějaký hardbé před dveřmi. Zápas vozíkem. My u vás necháme dárek pro jednu paní. Jo, výborně. Jo, tak to je potřeba tohle. No, ona musí. Jo, no. Doktoři umí, no. Snad to bude lepší, no. Tak, tady je 86. To je pro paní. Ještě dostane tady krabici. Taky 86. Já vám to někam položím. A cukroví. A tom tak, když už mám, když jsem si to zasvěl. No, budou Vánoce. Tak. No, budou Vánoce, no. Tak, a tady máte cukroví, to radši do ledničky a perničky. Já teprve dělám, ještě dělám pařížský tyčky. To je krásný. Hodně práce na Vánoce, ano, no my taky tady máme hodně práce. Tady je kontakt na nás. Vy jsem doložená. Vůbec nic, my jsme rádi, že vám to udělá radost. Dobře, děkuji. A ty pařížský tyčky, co to je? To je něco z Paříže? Ne. Tak jedeme dál, tady nikdo nemusí. Něco k jídlu asi, jíte. Jenom ořechy, cukr. Čili jako do sladka, jakoby. Aha. Sladka. To bychom měli zajít na návštěvu na pařížské tyčky někdy. Za rok, když tak. No dobře. Ono se to jako nezdá, ono to je po těch chodbách dost jako běhání. Ačkoliv máme teda vozejček, který dobře jezdí, tak přesto ty distance překonávat zabere to nějaký ten čas. Dárkovou návštěvu. Ne, vůbec. Počkejte. Ne. Děkujeme moc. To jsou samé dietní věci. Já to vím. Ty paní Táčková zbožně. Ale. No, ode dneška. Krásně. Děkuju vám taky. Hlavně to zdravíčko. Ale se za rok na stranou. Určitě. Mějte se hezky. My si na vás zazvoníme. Mějte, paní Táčková. Děkuju vám. Děkujeme taky za ochotu, za výslužku. Nebo koledu se říká, koledu. Venku s ní upadneme, mrzne.
Neseme vám vánoční dárky. Protože jsou Vánoce, respektive budou Vánoce tak, brzy. Ano. Tady máte dárečky. Jak je to možný? Držíte? To podle kalendáře vychází na prosinec. Ano, to je v pořádku. Děkuji vám moc krát. Anička to poprvé s námi, ale právě od paní Táčko je dostala jakousi pochvalu, pokud teda mě nešálil můj starý sluch, že to má dobře zmáknutý. Anička říkala, že se to od Ivanky naučila, Ivanka Hovorková musela odejít, protože matka asi 6 dětí nebo kolik, minimálně 4, 3. Na vás zbije. Asi mě zbije, Ivanko, to potom možná vystřihnu, jakože asi nevystřihnu. Prostě Anička se chytla, chci říct jako jednou větou. Oni jsou podobně oblečeny, obě ženy, obě tak sváteční, mají takový zlatý přesky a stříbrný na sobě. Paní Táčko má diamanty, Anička má zase drahokamy z plechu, takže tak nějak to vychází hezky. A zvoníme na paní XY, tady se nám otevře, abychom mohli další dáreček tady z košíku, odkud mizí, už teda valem, jsme čtvrté patro, paní Táčko, a víte. Vypadá to, že asi neotevře, takže z košíku mizí dárečky a snad to rozdáme v pořádku. My máme od vás tolik čokoládek tady, tolik čokoládek. My vám jí pohlídáme, zároveň pohlídáme. Děkujeme moc, Zlata. Děkujeme moc krát. To jsme zase my další dárečky, to víte, no. Ale už nepřijdeme, že ne? Budou Vánoce, vážená paní. A ještě kontakt na nás, kdyby se cokoliv potřebovala. Děkuju. A co jste si přála? Co jste si přála? Schválně. Paní Táčková, opravdu? Ano. Nějaký ty pánský nebo jaký? Ne, jasně. Instantní kávu a ovocný čaj. Pak tam asi bude. Uvidíme, co Ježíšek nadělil. Mějte se krásně, hodně zdraví do nového roku. Děkuji. Taky, těšilo mě moc a zase za rok na stranou. Děkujem. To Ježíškovi. Děkujem taky, paní. Děkujem moc. Dobrý den. Nás tu vítají. Ne, my nechceme takhle obráceně, to takhle nefunguje. Nás tu vítají a nepouštějí psi, ani horní nás nevítají, ale dárkem vás vítají. To je paráda teda. To je neuvěřitelné. Ale to není všechno samozřejmě. Žádná jednostrannost. Já strašně moc děkuju. To bude nějaká cukrovinka. Nějaká cukrovinka možná, no, asi jo. Mějte se krásně, přejeme hodně zdraví do nového roku. A vám taky. My ty dárky nerozdáme, my furt dostáváme, ale o paní Jahoda hrozně moc. A jste si něco přála určitě. A to bude v té krabici. Co to bylo schválně? Ponožky a kávu? No kávu určitě. Já si to nepamatuju. Já vím, že ale... To za mě tady vyřízval nikdo jiný. Tak máte ponožky a kávu, čili evergreen. Jo, vánoční, tady máte kontakt na nás. Kdybyste cokoliv potřebovala, ozvěte se. Tohle už moc nejde. Jakože to nekupuji. Teď to začne. Ano, přesně tak. Přejmě hodně zdraví do nového roku. Mějte se krásně. To je jakási zpětná vazba od obdarovaných klientů. Ne všechny dárky putují proti směrem od paní Ptáčkové k ním, ale pak jsou takové výjimky, kdy vlastně putují dárky od nich k nám. A o tom je právě vrchní deska tohoto vozíčku. Čokolády, marshmallow, znovu čokolády a další čokolády. Čili všechno, co my... Hubnující. Cože? Když hubneme. Hubnoucí. Čili všechno, co my hubnoucí máme rádi. Neseme vám vánoční dárky. Ježíšek, to je on, ona tak. Teda. A na zouvátka. No to je taky pěkný, každý svičil. A na zouvátka možno i v kuchyni použijeme. Jo. Na míchání chladných nápojů. Jo, tak fajn. Děkuji moc, Sanou. Abyste věděli, takhle je. Oni asi vědí, paní Ptáčko. Ano, děkuji. Ježíši, maminko. Dobrý den. Jo, paní, už jsem viděl. Odečty v pořádku? Odečty. Maminka myslí, že jí je někdo přijde odečít. Takže teprve jdou. My jsme pána potkali na konci třetího patra. Takže on takhle... Vánoční dárek. Ježiši, to koukáte. Teď se to mění. Tady máte. Paní Ptáčková. Já to zažívám prvně. No je to letos už třetím rokem jsme tady. Šestý rok. No, třetím rokem a pokaždý dostanou všichni klienti. No. Přeju krásný Vánoce. A my hodně.
Mějte se hezky, děkujeme. To je teda dojemný, určitě. Opravdu. Děkujeme mnohokrát pěkně. A ať se povedou ty odečty, vážená paní. No, no dobré odečty, štěstí v rodině, já si taky myslím. Fakt jo. No, asi, no, uvidíte, dobře. Uvidíte. Jenom aby odečetli to, co má. Víte, ano. Plus 300, jo, to je pár peněz dneska. Co si paní přála, paní Ptáčková? Vitamíny, instantní kávu, čibo a lesníme. Je to pravda? Věřím tomu, že tam bude. Nestačil by jenom včely. Lesníme to lepší, dobře. Tady máte. O, tak to oceníte určitě. Kdybyste cokoliv potřebovala, ozvěte se hlavně. Já potřebuju nový koleno. Kdybyste měli nový koleno. Hlavně opatrně, venku to klouže. Paní, bych chtěla nová kolena. Já jsem z té generace ještě, co chodí po svých, také té vrzajících. A kolena, která se vším respektem, teda samozřejmě, kolena, která já vnímám pozitivně, jsou teda zatím ještě ta vepřová na Chorostské tvrzi. Kluci, zdravím. Vzpomeňte. No, totiž to není jen tak, to není jako... Káva. Káva. A Ptáčková v pořádku? Vitamínky. Vitamínky. Aha, 90. Ano. Lesní med, vitamíny, káva, čibo ve skle instantní. No. Tak to tam určitě bude. Pokud to byl těžký, tvrdý dárek, pak to je vlastně. Děkujeme. Zase za rok na stranou. Stovku. Stovka dárek. To bude dole někde. Tady. Nahoře? Mhm. Tohle? Držíte tu stovku? Na dveřích je vánoční zdoba, asi nás čekají. Dobrý den, neseme vám vánoční dárky. U vás to voní vánoční? No určitě. Jste si přála něco určitě? Co to bylo? Vzpomeňte se, paní Táčka, to ví stejně. Přála mapu České republiky. Tak to je podle mě jenom Česko, nebo není? Kam ty naši všude jezdějí. Úžasný. Tak tady máte takhle dáreče. Ježíš, já jsem mandarinky, aby mi koupili, aby mě nekoupili. Ne. Také kapě, no, my jsme ale mandarinky jsme dostali, ale... Dostali. Tři ale jenom. Ale já asi nemám u sebe. To jsme vám to mohli dát, jako recipročně. Jo. Děkujeme. Já vám moc děkuju, prosím. Mějte se krásně. Jsem tak ubohá, abych musela dostat na tyhle dárky. Ne, to je pro radost, pro vaši rodinu, jakou máme. No. A fakt to je mapa, paní Ptáčko? Vůbec netuším. Vůbec, já jsem to tam napsala, ale nějaký dárce si to vybral, takže si myslím, že tam možná bude. A vy jste i vánoční všetě. No, tady paní, já jsem teda pohřebním, ale... Děkuji vám, hodně zdraví. Vám taky. Mějte se hezky. Tak. To je mapa Slovenska pro zimu, ne? Nebo Česká Slovenska, no. Ne, tam je Pitralon. Tam je Pitralon. Pitralon. Pitralon má vousy. Hodí se na vousy, super úplně. Takový trošku je zanedbaný, ale jinak je hodný. Tak mu no. Děkuji. Pane Petro, on jste doma? No, dobře. Mám na taky, dneska ano. Paní měla topinky a na jakýsi takový nástřel, jestli má plynový vařič a má drahý plyn, říkala, že má plotínkový vařič. To bude tady. Ne, dobře si myslím. Elektrika je taky drahá, ale ne tolik jako ten plyn ještě. By tu tak jako hezky voní vánočně, purpura nějaká, nechci říct kadidlo, ale fakt to je takové vánoční atmosféricky, je vidět, že ti seniori mají ty byty provoněny a že ta, a že ty Vánoce očekávají. Takže, já vám to někam dám. A co si paní přála? Co v té krabici může být? Co myslíte? Co jste si přála? Já jsem si přála křížovky. Mm-hmm. Pět kilo křížovek? A instantní kávu. No. No, tak to jde ale k sobě, tam, to jde k sobě. Tam jo. A křížovky jako, už jako vynuštěné, nebo ještě? No to určitě. To ne. No. Já vynuštěný křížovky. To je taková rychlovka, život je krátkej. Vozeček nemohla namáhat. To je dobře. A kdybyste chtěli nějaké křížovky s tajinkama, paní má úplně všechno. Ne. No, rovno, no. No jo. Všecko já si vyluštím. Dobře, a tu tušku máte k tomu tuštičku? Jo, já dobře, mám. Když tak za rok dáme tuštičku, paní Táčko. Jo, mějte se krásně. Já vám mnohokrát děkuju a mějte se moc hezky. Paní nastranou. Tak především, co bych vám já taky mohla. Nic, my budeme rádi, když nám za rok řeknete, že se vám to líbilo a že si zase něco přejete. Že vám ty tajinky vyšly? Ne. Mějte se hezky, nashledanou. A ty vyluštěný. Dobrá tedy, tomu říkám slib. Dobrý den. Já jsem dostala tak krásnou osušku. To je krásný. Vždycky vyberu a zase
se z ní utíral. No to jsem ráda. Já jsem v životě neměla nic tak krásného. To je úžasný. Já jsem pořád chtěla poděkovat a nikdo mě neřekl, kam bych to... Tentokrát je tady kontakt. Sestřičky věděli, ale ano, tady je kontakt na nás. Já jsem skutečně chtěla vám poděkovat, protože já s ní mám doteďka takovou radost. To je hezký. Radost osušky, ten nádherný. Já mám takovou hlupatou osušku. Opatrně, opatrně. Hlupaty jsou lepší. A nikdy jsem takovou osušku ještě neměla. Moc vám děkuji. Tak nám zase příští rok řeknete, co jste dostala. Taky paní, zdraví, štěstí, osušku přeju rozhodně. Chlupatou, rozhodně perskou. A hodně zdraví. Mějte se krásně. Na shledanou. Na shledanou. Tak to už tím, že jste tady. Člověk je na světě, to stačí. No. Děkuji. Pomáháme si. Mějte se hezky. Na shledanou. Na shledanou. Teď jsi se na mě usmál. Takže jen to je přízení. No, co je ti čokoládu, jo? Ale ne země teda, já jsem ještě dneska moc nenosil. Země spíš klobáska. Země spíš čerejší klobáska. U vás už jsme byli. O, pán pomáhá v domácnosti, to chválím, já také musím, to víte. Ano, já se od vás naučím ten grif, jak si obout pantofle i s košem. Tak tohle to dělá půjde. Já u toho vždycky spadnu, no, to víte. Už se nám to trošku krátí, tady ty. Poslední dva. No, dobrý teda to. 4 hodinky a dědeček a žena. Žena 108? To je ročník 1800, ne, to se patří. To je číslo bytu. 19, už teda, dobře, číslo bytu, dobře. No, a nebo váha, to jsem fakt zvědavý, kdo nám otevře tady. Už tady nemají ten vzpomínky. Že jo? To s námi jako ano. Nekomunikuje. A sami si s tím tady nehrál nikdo, víte? Proběhnou patra seniori na mačkách paměti a tam to je zí, no, přesně tak, no. To známe to. Je to správně vítel, nebo ne? Nevím, nula? Nula. Nulu dáme? Ale já jsme v 500. Jsem myslel, že mě voláš. Jo, ale musíme být na té správné straně. Jsi jednička, ne? Jo, tak. Mě říkají třeba sliskej ha, vejď piráte. A kameraman třetí kategorie, vejď piráte. Vejď piráte. Já jsem úplně všechno, co ti vadí, že jsem, vejď. Vejď piráte. A to ale je, kamaráde, ale jsem v prostoru vidět, mám nějaké výsledky. Tak to jen tak mezi námi. Koaličně. Já beru tu paní 108. Tady jo. Jo. Tak, vizitko to máme. Tak já beru no, přesně tak, Anči. Nechala vůz uprostřed komunikace, já to nechápu. To prostě. Naštěstí je to paní Ptáčková, ta to uvede do pořádku. Já jsem 108 po kulturní věk teda. No. Orientační bod, stromeček s betlémkem. Betlém ladovský, podobně jako zima zlatý. Já bych po tmě nikomu neotevřel. Musíte začít tancovat. Já se snažím, ne? Že by nikdo? Dobrý den, mám pro vás dáreček. Tak asi nic. Dobrý den. Kdo jsme, co jsme? Ježíček, paní Ptáčková. Mici si přála dáreček, tím pádem paní Ptáčková přezněte, předejte si tak. Určitě. A ještě poprosím, vedle vydáte se sousedama se 109. To je nějaký pán. Ani přezeď u dverma nějak. Ticho tam, ne? My necháme u sestřiček. Není doma. Nevadí, necháme u sestřiček. Vy to máte kousek totiž ven tady. To je výhoda. Tada a jste pryč. No jste si tak žádný. Dobrý den, prosím vás. Já jsem tady spokojená. Mě super. Jste tak to je krásný. Mějte se krásně, přejeme krásný svátky. Hodně zdraví do nového roku. Děkuji. Vážená paní. Mějte se hezky. Za rok se uvidíme. Ta paní na 108 nevypadala. To ne teda. Myslíš, že pán na 109 bude vypadat? Dědeček? To uvidíme. Dobře. Po asi 5 hodinách končíme v DPS Batenské. Paní Ptáčková jako organizátorka by mohla zhodnotit třeba minimálně číslem počtu dárků a průběhem, jak to dneska vlastně probíhalo či dopadlo. Tak, počet dárků byl něco přes 100 kousků, bylo to úžasný, dárci byli skvělí, nosili nádherný dárky,
podle váhy úžasně těžký, lidi z toho měli radost, vzpomínali si na to, jak jsme tady už byli v předešlých letech, takže bylo vidět, že si akci pamatujou, že jsou šťastní, že jsme znova přišli, takže celý báječná akce. Dokonce i nějaké slzíčky trošku tekly, napřed klientů seniorů, potom i trošku naše, ale když je ten dárek potěšil paní Ptáčkové, potažmo od dárců, kteří do Rejus centra na Molitické 3, momentálně aktuálně, zatím stále, nějaký ten dárek přinesou. Paní Ptáčková, za rok opět na viděnou. Určitě. Čili akce 5 pater na 5 hodin, přišli jsme, provedli jsme, odjíždíme, odcházíme plní dojmu, plní emocí a za pár dnů jsou Vánoce. Mějte se hezky, štěstí, zdraví a světu mír. Hodně štěstí do nového roku, hodně zdraví, děkujeme. A vám přeju jako motoristovi levný benzín. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou.